OK, dámy a pánové, vítám vás u nového videjka a dneska tu máme video na unboxing na Alligator S5540 Duo. Je to nejlevnější telefon na trhu, co může být, nebo jakože od Alligator nejlevnější. A je to taky propadák, takže vlastně koupili jsme ho jenom ze srandy. Takže si ho rozbalíme a ukážeme si, co ten telefon umí a neumí, co má a nemá. A to je roztřesený obraz, protože to natáčím na telefon, protože nejsem doma. Takže to natáčím na telefon a omluvte mi za tu rozklepanou kvalitu, protože to držím telefon v ruce. Ale my jdeme telefon, takže střih a tak. Máme otevřený telefon, otevřená krabice je taková velká, z normálního plastu. Tady na této straně není nic, tady je jenom čistě. A tady máme zabalený telefon. Takže si vytáhneme telefon. Telefon si necháme zatím bokem a podíváme se zbytek do krabice. Takže vlastně já klepnu a uklidíme to tu. Tak. Klepo se máme uklizeno. A my si vytáhneme tady tohle. Tak. Vlastně to je papír. Takže to nepotřebujeme. A máme tady kabel, čímž je obyčejné micro USB na USB-A. Power brick, to se potom podíváme, kolik má. A je tu návod k telefonu a záruční list a potom co si můžete ještě dokoupit a ne. Takže a tady nahodím tohle zpátky a teď jak zase bouchnu, tak se nám tu objeví telefon. Tak, máme tu telefon, tady vlastně byly ještě sluchátka, takže k tomu telefonu byly ještě sluchátka, jenom já jsem to už měl otevřené, telefon už jsem zkoušel a sluchátka jsem si vzal domů. Takže vytáhneme telefon. Tak. Telefon je Alligator S5540 Duo. A tady máme kamera, VLAN, memory kartu, 4x core cap, 2x SIM card, takže to máte vlastně už double SIM kartu a GPS a Bluetooth. Na tohle, že to je prostě nejlevnější telefon na trhu, takže ten telefon má zepředu svítilnu, má jakože to a kameru. A zezadu má obal, to jakože folie jenom, a má double kameru a otisk prstů. Na tu levnou třídu ten telefon stojí 1800 korun a na tu třídu tak má 2 foťáky a otisk prstů, tak tohle když máte někdo dítě a chcete mu koupit svůj první telefon, tak doporučuji tady ten, protože dlouho nevydrží být ani nabitej. Na to, že má 2000 mAh baterky. Takže já to všechno odlepím a půjdeme se podívat na to. Baterka už je vevnitř, už jsem mi dal. Tady ona byla zvlášť i baterka, takže tak, tady máme odlepené, už je to zašpiněné, protože jsem už to dělal. Normální 5,5 palců. Zezadu telefon modrá. A tady je reprák. Tady máte tady dole akorát mikrofon, nabíjení je tady zhora. Nechci zaostřit zase. Jo, mikro USB a jack na sluchátka. A já to zapnu. No, vidíte můj telefon. Tak, Alligator Power by Android. Takže až se to zapne, tak já se vám ozvu. Takže jo, jsme tu zpátky, telefon máme zapnutý. Už tu mám nastavený otisk prstu. No jo. YouTube, notifikace na chodí. Hlavní stránka, tady máte to. Já si teďka musím předat takhle z ruce, aby jsem vám ukázal otisk prstu. A je docela rychlý, takže dívejte se. No jo, vlastně to je první spuštění. Takže tak. A dívejte. No, dívejte. Docela rychlá. Ono to svítí až moc, takže vlastně musím být to.
Je to prostě telefon, který je čistý Android 9. Musíme tu mít pořídit baterie, nebo to žere. Schválně dívejte, jo. Máme 30% a uvidíme, kolik budeme na konci videa, to tady ukážeme jenom pár věcí. Nejsou tady předinstalované aplikace, mám tady zatím, jsem si nainstaloval jenom no. Dobré, já si vypnu to automatické ostření. Já už jsem si tady stáhl. Dobrá, to budu ukazovat tak. Tady je upravení fotek, Subwise Surf a jinak kameru, jinak tady máte jenom Google, Files, fotky a tak. Telefon na tu cenu fotí dobře. Já vám tu hodím třeba fotky. Tak, ale ukážeme si třeba nějakou hru. Zvuk to taky nemá nic moc a ten telefon se strašně přehřívá. Teďka jsem ho zapl a už tady vzadu, tady na vrchní části je úplně horký. Hlavně co je rozpalené foťák a tady to, přitom baterka je tady v téhle části. A je rozpalený tady nahoře. Tady je úplně horký na tom otisku prstu. Telefon má kvalitu 420 pixelů. Vlastně takže na YouTube se nemůžete dívat ani na HDčko, ale prostě jenom 420 pixelů. Kvalita 420. A strašně se to seká, takže tohle to je vlastně jenom seniorský telefon na volání a na foťák. Jejte. To se strašně seká. No, vidíte? A po chvilce se to začne úplně sekat. A to jsem zapl jenom takovou nenáročnou hru. Takže chvilku ještě tomu dáme a uvidíte, jak se to začne sekat. Měli jsme 36% baterky a uvidíme, kolik budeme mít tady po tomhle tom. No dobré, tak tohle to bylo zrovna nic moc. Ale prostě už teď se to seká, reklamy jak nasraných. A kolik máme baterky? 34, to ubývá strašně moc a je to rozpalené ještě víc zezadu. Zadu to je rozpalené ještě víc. Google. Ukážeme si foťák. Obyčejný fotoaparát. Si přendám zase ruce. Obyčejný fotoaparát. Nejlevnější fotoaparát, co je. Seká se. Na to, že to má dvě, tak ano, rozostří to nějaké to pozadí, ale nic moc. Hodím vám tu teďka nějaké fotky, nebo nehodím, to je stejné, to nestojí za nic. A ještě ten YouTube si můžeme ukázat. Tady YouTube a ukážeme si kvalitu. Hlavně už teďka to je i přehrané totálně. Ne, to nechci. Hej. Pustíme jen tak nějakou. Třeba tady tohle video si tu pustíme nějaké. Největší kvalita, co tu je 480 a kvalita nestojí nic moc, je to prostě 480 kvalita. A to stejné i fotky. Takže jdeme na konec tohoto videa. Takže vlastně první dojmy tohoto telefonu jsou, když máte třeba babičku nebo dědu a chcete mu koupit telefon, přes který chce jenom volat, fotit, anebo jít na Facebook nebo na Google, utáhne to úplně, normálně to utáhne Google, Facebook, WhatsApp, Instagram, takže vlastně když máte syna nebo dítě, které chodí třeba do první třídy a teďka bude potřebovat telefon na distanční výuku, tak mu to koupíte, úplně to v klidu utáhne, i Instagram, i Facebook, foťák a může být rád na to, že má i otisk prstů a bohatě mu to bude stačit, bohatě. Takže ještě jdeme na závěrečnou obrazovku, kde něco řeknu a tohle to bude konec videa. Takže jo, jsme na konci videa. Pokud se ti video líbilo, tak dej like, odběr i komentář, určitě odpovím. A jenom jsem chtěl ještě říct, že
Tenhle ten telefon by si mohl dát třeba svému dítěti, nebo babičce, nebo dědovi, protože ten telefon nevydrží mi dlouho být nabitý, vydrží ti maximálně jenom půlku dne, ani ne půlku dne, při hodně velkém používání. Takže Instagram, WhatsApp, Facebook to úplně v klidu utáhne, nevydrží být nabitý ani půlku dne a nabíjí to strašně pomalu a přehřívá se jak svině. Omlouvám se. A tohle se teda konec videa, podpoříš mě lajkem, odběrem a komentářem a čusa.